überqueren und auf das Europäische Volkswagen. Tschüss. Tschüss. Mhm. Ich werde zu ihm, oder? Ale ve skutečnosti.
sponsorem osoby opustili klub. Provádíme výzkum dýchací technice. Rozumím, tady to vám jede profi stanice Třinec a další dvě dobrovolné jednotky systém na DPO 103. Právě to rozumím, jak dopadám, tady je tam. Tak to se furt platí.